S Davidem Rumpíkem se známe přes 20 let. Zhruba před 18 lety jsme spolu točili první dokumentární film a potom na to navázala i série Umění oplodnění, která se pak vysílala v dalších 7 zemích Evropy. Takže i můj určitý první mezinárodní úspěch je spojen tady s osobou mého kamaráda, přítele Davida Rumpíka. Já tě zdravím, ahoj. Já tebe taky, vítám tě u nás na Tomášově. První naše debata o lidské plodnosti se vázala k dávnému, pradávnému setkání nějaké restauraci, kde jsme pili pivo, ty jsi mi začal vysvětlovat, jak to funguje. Já jsem z toho byl úplně paf, končili jsme, že jsme na pivní tácky malovali nákresy mužského a ženského genitálu, spermií, vajíček, aby v hospodě z nás měli hruzu, ale já od té doby jsem fakt fascinovaný tím procesem plodnosti a reprodukce, jaký je s člověkem spojen. A rozumím tomu, že tomu jsi schopen věnovat celý život. Takže na té schůzce byl ještě Dan Janál, náš kamarád, kytarista, který na to téma vyprodukoval váženou hudbu s názvem Mikromundus. Což je výborný nápad, to bychom mohli pustit aspoň do začátku pro to naše povídání. Který stvárnil pohyb spermií a proniknutí spermie do vajíčka, uhnízdění embrya, začátky těhotenství, ťukání srdíčka. Myslím, že to jeho CDčko se jmenuje Mikromundus a bylo moc pěkný. Ano, určitě si to poslechneme i pod tímhletím videem, protože to k tomu přidám. Tehdy u těch filmů jsem tuhle hudbu využil a ta tam hrála. Davide, kolika párům už si pomohl, aby měli dítě? Kolik dětí přišlo na svět díky tvé lékařské intervenci? Na naší klinice ve Zlíně už je to více jak 5000 dětí. K dnešnímu dní to může být tak 5500 dětí. Ale předtím jsem pracoval od roku 1994 na brněnské klinice pod vedením pana profesora Pilky a tam to bylo několik tisíc, určitě taky tam nás bylo víc, větší tým. Ale když se ptáš na číslo, pohybujeme se mezi 5-10 tisíci dětmi. To je město lidí, kteří by tady nebyli, kdyby se jenom ty nevěnoval svému oboru. Je to s lidskou plodností tak špatné, že takové množství dětí musí vznikat za pomoci lékaře? Není to až tak katastrofické, jak si myslíme, ale můžeme si za to hodně sami tím, jak se chováme, jak žijeme a zejména tím, že oddalujeme první miminko v rodině. To vidím jako teď zásadní problém naší euroamerické civilizace, oddalování početí prvního potomka. V tom vidím v současné době největší problém našeho životního stylu. Ještě u té plodnosti, jak se o neplodnost párů dělí muži a ženy? Je to zhruba půl na půl, 50 na 50. V některé části procent se ty diagnózy překrývají, že za to může částečně muž i žena. O tom, že mužům klesá spermiogram a zhoršuje se, o tom víme. Zajímavé je to, že Světová zdravotnická organizace pro to, aby jsme si připadali, že jsme pořád normální, tak snižuje pořád tu normu spermií. To znamená počet spermií v 1 ml, pohyblivost spermií. Co se týče té koncentrace v 1 ml, to je zajímavé. Já když jsem začal studovat, tak ta norma byla 80 milionů v 1 ml. To byly nějaká začátek 90. 80. 90. leta. 80 milionů v mililitru. Pak se norma snížila na 40 milionů v mililitru a poslední revize Světové zdravotnické organizace je z roku 2010 a tam už se hovoří o 15 milionech v mililitru jako normální počet, normální koncentrace spermií. Takže to by v 90. letech bylo považováno za problém. Za velice těžkou patologii. Fakt. Mm-hmm. Já si pamatuju, ty jsi byl se svojí ženou Táně na naší svatbě, kde jsem tak jako fanfaronsky se s tebou bavil i před svadebčany a ty si tam říkal něco ve smyslu, příteli, když znám tvůj životní styl, kdyby si potřeboval, moje klinika je ti k dispozici, co v životním stylu se nejhůř podepisuje na plodnosti mužů? No, trochu mě zklamalo, že ty tvoje děti vznikly spontánně. Ale tedy mě reálně zamrazilo a byl jsem moc rád za tvoji nabídku. Ale jsem rád, že jsi nás nepotřeboval. Čím se podílíme na tom zhoršování spermií? Určitě jsou to takové ty civilizační faktory. Strava, životní prostředí. Počkej, strava. V čem špatná strava? Když se podíváme na složení naší stravy, jednak množství, kvalita, živočišné tuky, taková ta naše moravská, evropská strava, spousta různých konzervantů ve stravě, spousta chemikálí přidaných do jídla, konzervovaná strava, prefabrikovaná jídla, fast foody. To jsou všechno věci, které celkově tomu organismu neprospívají. Neprospívají jenom kvalitě spermií, mají podíl i na kardiovaskulárních onemocněních, na mozkových příhodách, na zvyšování onkologických onemocnění. A ruku v ruce s tou kvalitou stravy dají kvalita vody, protože ta taky kolísá. Určitě je rozdíl, když
piju někde na horách pramen ze Studánky a pak si dám v nějakém velkém městě to, co zrovna teče ve vodovodech a kanalizacích, se voda spláchne, pak nám vodu někdo upraví, upravenou prodá. Určitě ta kvalita vody při dávky nějakých chemikálií, dezinfekčních prostředků se podílí taky. Co je další hodně významný faktor, o kterém se moc nemluví, tak je takzvaný telekomunikační smog. To je taková věc, o které se moc nebavíme, ale je to logická věc. Když se podíváme před 20 lety, když řekl slovo Wi-Fi, tak jsem měl pocit, že se blíží UFO, nebo že si hrajeme na hvězdné války. Nikdo nevěděl, co to Wi-Fi znamená. V dnešní době, když se zeptáš, a ty tady nemáš Wi-Fi, tak to je klíčová otázka všech dětí, ale začíná i dospělých. Připadáš, že jsi někde v pravěku. A pamatuju si, když jsem já stavěl svůj dům, to bylo někdy v 95. až 2000 rok, tak jsem s naším ajťákem řešil Wi-Finu a říká, přece si na sebe nenecháš něčím svítit, tak si uděláme pevný rozvody. To přece já bych doma nikdy neudělal. Síť už nepoužíváme, žádné pevné rozvody, Wi-Fi samozřejmě ve všech místnostech. A další věc je telefonní signál. Podíváme se, jaká je velikost telefonního signálu, jaká intenzita. Málo který výškový dům ve městě nemá na sobě nějaký zářič, který by produkoval signál telefonní. A to je další věc, která není popsaná nikde nějaká patologie na vývoj spermií, ale já, kdybych byl vyvíjecí se spermie a ze všech stran do mě někdo mrskal nějaké mikrovlny, tak nebyl bych úplně jako v komfortní situaci. A ty jako lékař si přesvědčen, že to škodí, že to je špatně? Nemůžu říct, že to škodí, ale rozhodně tam nebude nějaký příznivý vliv na vývoj, protože je to nepřirozené prostředí. My jsme na Země kouli tak zhruba 40 milionů let, tady můžeme být. To je moc, jsem přehnal. Člověk je tady nějakých 40 tisíc let, ta první civilizace se objevila 40 tisíc let zpátky. 30-40 tisíc let doba kamenná jsou nejstarší civilizace, co tak jako jsme schopni mapovat k dnešku. A předtím nějaká zvířata, když dojdeme až k trilobitům, tak za tu dlouhou dobu je to posledních 10 let, tady ty nějaké mikrovlny velké, které telekomunikace, která jede naplno, bez které si dnešní život vůbec nedokážeme představit. A to je třetí věc, která se může na kvalitu spermí určitě podepsat. Strava, pití, telekomunikační smog. A další důležitá věc, která v dnešní době hraje taky velikánskou roli, je náš vlastní stres. Protože doba, kdy žijeme pohodově, kdy si třeba v pondělí zavoláme a řekne si, hele, půjdeme ve středu večer na pivo. Plánuju to 10-14 dnů dopředu. No to jako v dnešní době není možný, pokud si to nedáš někde do Outlooku, nevyrušíš nějaké další schůzky, mezi tím ti někdo volá, rušíš kvůli té schůzce ty další, co by měly být do toho rodina, kroužky. A pak už jenom čekáš, kdy skončí ta poslední akce přes den a vidíš před sebou vyhřátou postel, ideálně sprchu, dvojku vína před spaním a říkáš si, v lepším případě, mnozí tam mají sedmičku. Mnozí tam toho mají trošku víc. A vidíš před sebou krásných 6 hodin, kde nemusíš nic řešit, a to je spánek. Ale hraj si do postele a on ten spánek nepřichází, protože ty naše závity ještě jedou a tamto jsem měl, a tamto jsem nevyřešil. A co zítra? Tak nakonec ještě čekáš další 2 hodiny, než usneš. Pak se probudíš ráno nad ránem rozlámaný. A znova v mozku hledá to, co jsme chtěli stihnout a nestihli. Takže i ten stresový faktor je neskutečný. Pamatuju si, že se mluvívalo o sedavém zaměstnání, že my muži si zahříváme varlata a tím pádem jsou jako méně efektivní v tvorbě spermií. Je to pravda? No, varlata jsou schválně v šorku, protože by měly mít o stupeň nižší teplotu. Než je normální teplota těla. Ale když se podíváme sami na sebe, v čem sedíš dneska ty, já mám sice bolné bílé kalhoty. Já mám celkem obeplý kalhoty. Když si vezmeme, že jezdíme v autě, kde vlastně taky intenzivně varlata zahříváme, trošku se venku stane sichravo a už zapínáme vyhřívání sedaček, aby jsme se trošku jako prohřáli, tak to jsou všechno faktory, které nepřispívají. To já to jako polární doháním, vždycky tím výletem někde do toho mrazu, aby si mé tělo vzpomenulo ve všech svých částech na přirozené teploty. Tyto faktory se týkají i žen, nebo tam je u žen ještě něco, co by stálo za to zmínit? Jako negativní faktory plodnosti. Ta teplota nehraje takovou roli, protože vaječníky jsou uvnitř ženy. Ženy mají velkou nevýhodu proti nám, že se vajíčka nevyvíjí během jejího života. Její vajíčka se vyvinou už v nitroděložním vývoji, kdy je žena ještě miminkou své maminky. A pak vajíčka pouze dozrávají. Ty faktory, které ovlivňují nás, jsou ty stejné. Přibývá k tomu
taková trošku konspirační teorie jako estrogenizace populace. Ta se podílí i částečně na kvalitu spermií u mužů, protože když se podíváme, tak hormonální terapie u žen je dnes takřka, už je to lepší, než bývávalo, ale ještě před 5-10 lety, pokud byl žena nejedl s nějaké pilulky hormonální, tak byl divný. Když se dostal pubertu, tak ti nasadí antikoncepci, aby znehotěhotněl. Když máš těhotnět a netěhotní. Maskulinu to zní tak jako. Kdyby si byl žena. Ty ženě nasadí antikoncepci dívce, aby neotěhotněla. To užívá relativně dlouho. Potom začne snažit o miminko. Pokud jí to nejde, užívá další hormonální přípravky. Jakmile se žena blíží přechodu, tak byl velkým hitem nasadit hormonální léky, aby se oddálil její biologický věk, aby se prodloužilo její estrogenní mládí. A to jsou všechno věci, které taky můžou zatěžovat naši přírodu tím, že se produkují ty metabolity hormonů odchází. Říká se, že to cirkuluje vlastně s vodou, takže že to vlastně všichni pijeme. Další takový fenomén estrogenizace našeho okolí, ta může mít na to taky jako významný efekt. Co u žen hraje největší roli, samozřejmě ten stres je taky velice významný, tak je to oddalování miminka, protože žena, jakmile se začnou uvolňovat vajíčka s první pubertou, první menstruací, což bývá, dneska je to taky dřív to bývalo něco později, letos, poslední roky. To bývalo kolem jakého věku třeba? Kolem 15. 18. věku už bývalo později, ale většinou kolem 15 let. Dneska nejsou výjimky, že mladé dívky menstruují ve 12 letech, ve 12, ve 13 letech. A když bychom měli být, že bychom si odmysleli to, že jsme civilizace, že jsme euroamerická civilizace, že jsme páni zeměkoule, ale kdybychom se postavili do pozice, že jsme komunita nějakých tvorů, kteří chtějí sami sebe reprodukovat, tak by bylo logické s první menstruací mít dítě. Ale to je samozřejmě hloupost. Kdyby dneska řekl, že holčičky ve 13 mají mít dítě, tak nejdřív tě zavřou, protože je to samozřejmě trestný čin. A za druhé, buď tě zavřou do kriminálu, anebo na psychiatrii, protože ti řeknou, přece nemůže mít jako holčička dítě. Ale biologicky ano, v tu chvíli. Když se podíváme na ty úplně primitivní národy, kterých už je minimum na země kouli, tak tam holky v 15 mají děti, protože prostě to tak je zažitý. Oni vypadají ve 30 jako babičky, ale tam ten... Tam celkově ten životní cyklus je úplně jinak nastavený než u nás. A je mnohem kratší. Tak to by bylo značka ideál, ale to nejde. Tak hledáme kompromis, ale v tom kompromisu oddalování miminka jsme zašli už moc daleko. My jsme v dnešní době průměrný věk prvorodičky přes 30 let, což je nejhůř od doby Marie Terezie vůbec. Ten optimální věk prvorodičky by měl být jaký? Když se podívám, že žijeme, kde žijeme, že jsme prostě Evropané, kteří mají nějakou za sebou tradici, jsme vzdělaný národ, tak ze skřípěním zubů můžu říct, že je to kolem 25. roku té ženy. Ale radši bych řekl mezi 25 a 20. Ale ono je to neproveditelné. Když si vezmeš, že ta holka jde na střední školu, maturita, maturuje dejme tomu v 18, jde na vysokou školu. Pokud je to běžná vysoká škola, nevím, jestli jsou ještě nějaké čtyřleté, většina vysokých škol 5 let, když ta slečna opustí vysokou školu, tak je to nějakých 24-25 roků. Většinou žádná nechce hned těhotnět, hledá místo v zaměstnání, kariéra, dost jich ještě nemá trvalýho partnera, protože si připadají, že ještě pořád studují a že budou cestovat v dnešní době, že budou cestovat, pojedou do zahraničí. Mají spoustu možností, jak trávit volný čas. Tak je to nereálný. Říct ve 20 letech, když je ve druháku na vysoké škole, teď byste měla mít slečno miminko, tak je to prostě... Vysoké školy by zkrachovaly nebo by řekli, že to jako možný není. Já si pamatuju, když jsme točili před těmi 18 roky, tak jsme se bavili o tom, že od 30 let se rovnou prvorodička bere jako riziková. Že to je rovnou bráno automaticky, prostě vzhledem k věku se indikuje rizikové těhotenství. Dneska není nouze o prvorodičky kolem 40 let. Nechci vůbec soudit. Já tomu rozumím. My chlapi jsme to vždycky měli tak, jako, že chlap může mít dítě kdykoliv, takže já rozumím té potřebě žen i s nástupem emancipace jakoby zažít svůj život a případně ho i opanovat nějak, vyrůst v něm, něco mít, ale ta příroda to skutečně nastavila jinak. Takže tam pak dochází k tomu, že se snižuje plodnost nebo že roste riziko toho těhotenství, aby žena donosila to dítě, aby donosila ten plod. Co se tam děje?
Dneska už to není, že by byla na 30 let prvorodička riziková, protože to jsou téměř všechny. Už se to bere jako normální těhotenství. Dnes se jako rizikové těhotenství berou ty, které se blíží k té 40, že už mají mezi 35 a 40 lety. Co je tam největší riziko, tak jsou genetické vady, které můžou po 35. roce věku té ženy narůstat. Máme velkou výhodu chlapi, že naše spermie tvoje, moje, pana kameramana, spermie našeho pana prezidenta, našeho pana premiéra, jakýhokoliv chlapa na zeměkouli, mají vždycky 2 až 3 měsíce stáří. To znamená, vyvíjejí se jako de novo vzniklá buňka. Jediné to, co čeká chlapa s jeho narůstajícím věkem, je to, že ty spermie jsou trochu pomalejší a jejich menší množství. Zvyšuje se tam procento taky spermií, které mají nějaké mutace, nějaké chromozomální vady způsobené tím, že už je to starší materiál. Ale jsou to de novo vzniklé buňky, které mají 2 až 3 měsíce. A vajíčko ženy má tolik let a měsíců, kolik má žena. A ta vajíčka pouze dozrávají od puberty. Tak když má žena 30, 35 roků, tak její vajíčko má prostě tolik let, kolik má žena, plus nějaké měsíce navíc, když se ty vajíčka vyvíjely ještě v těloze ženy. A ta vajíčka celou dobu, co jsou ve vaječníku ženy, tak jsou pod expozicí všech tady těch zevních faktorů. Záření, prostě mutageny, můžou se na tom podílet všechny faktory, o kterých jsme se bavili. A u žen nad 35 let stoupá riziko chromozomálních onemocnění. Takové to typické je třeba Downovo onemocnění, trizomie nějakých chromozomů, Patauův syndrom, Edwardsův syndrom. A má tedy smysl, protože v dnešní době už medicína umí zamrazit, uchovat ženské vajíčko. Má tedy smysl, aby si žena třeba kolem 23. 25. věku nechala odebrat vajíčka a zamrazit, s tím, že rovnou bude vědět, že chce mít dítě později a že tedy využije IVF. Ale to mně přijde takové jako takhle se škrávat místo takhle. A to je ještě velký eufemismus, co jsem tady na své pleši předvedl. Má ta mince dvě strany. Samozřejmě zásah do těla, obrovský zásah. Výborná věc pro budoucí uchování plodnosti. To je jako nesporný. Na druhou stranu je tam spoustu nevýhod. První, že ta žena žije v domnění, já jsem si někde schovala vajíčka, já nemusím spěchat. Ale tak není, ona může mít zamražená vajíčka, která se rozmrazí a ona z nich neotěhotní, ale už s tou falešnou vizí, že prostě někdy otěhotní, ona odsune těhotenství a čeká na prince na bílém koni, který přijde, nepřijde, ale prostě ten problém odkládá. Takže to je první velká nevýhoda toho mražení. Druhá, že to je zásah do organismu, není až tak veliký ten zásah, ale je to určitá prostě stimulace. Je to věc, která tu ženu stojí peníze, musí do toho něco investovat. Některé velké firmy, nejmenovaný provozovatel největší sítě, velká celosvětová společnost, tak jednu dobu měla nápad, že svým zaměstnankyním jako bonus zaměstnanecký zamrazí vajíčka. Protože prostě chtěla, aby ty ženy vydržely díl v práci. Setkalo se to s velkou kritikou. Po nějaké době tady ten nápad zrušili, protože to bylo jako diskriminování bráno těch žen. Takže je to dobrý nápad u žen, které mají nějaký problém. Třeba mají před sebou nějakou onkologickou léčbu, léčbu jakoukoliv jinou imunologickou. Prostě objeví se u nich nemoc, která jim neumožní mít třeba v nějaké době potomka. Tam je to nápad dobrý, ale dělat to standardně u žen jenom proto, že jakoby zatím ještě nemají čas a chuť na miminko, je takové zvláštní. Dřív se tomu říkalo social freezing, mražení ze sociálních důvodů, protože ten termín nebyl kvitovaný jako v nějak, je to takové zvláštní social freezing, tak dnes se nově říká egg banking, jako banka za bankování si svých vlastních vajíček. Je to dobrý nápad u žen, které třeba nemají partnera a blíží se jim 35 let. Není to dobrý nápad u žen, kteří mají už mezi 35 a 40, protože už v té době jsou jako relativně staré na to, aby jsme ještě mrazili vajíčka, tam už měli mít opravdu svoje vlastní dítě. Pokud se rozhodnou, ideální doba je tak kolem 30. s velkým skřípěním zubu do 35. roku té ženy. Četl jsem, že existují páry, to je taková odbočka, si myslím spíš jako trochu podivínská, že existují páry, které spolu spokojeně žijí, ale nekonzumují tělesnou složku svého vztahu, abych to tak řekl jako kostrbatým jazykem. Že prostě manželé, kteří spolu nespí, nemilují se a kteří přijdou a řeknou lékaři, udělejte nám dítě. Setkal se s ním? Stalo se ti to někdy? Jsou to rarity. Měli jsme jednu paní, která měla nemoc, to se říká vaginismus, prostě měla manžela, neměli nikdy pohlavní styk. Paní jsme rozrušili panenskou bránu.
a vytvořili jsme miminko, to bylo opravdu neposkvrněné početí, ono porodila potom zdravé děťátko. Ale to je medicínská rarita, která prostě měla svou indikaci, paní měla tady jmenovali se Josef a Marie. To bylo před pár lety zpátky, v té době naše klinika ještě nefungovala. Tak to byla taková medicínská rarita. Že by těch takových párů bylo hodně, v mé ambulanci jsou to jedinci během 20 let, jako není to, je to spíš opravdu rarita. Ano, ano. Já kdybych byl chlap, takovou ženskou bych ho nechtěl. To je, psycholog Vojtko hovoří o tom, že je několik imperativů, které není možný ze svého života vyřadit, jako je potřeba jíst, potřeba se vyměšovat, nebo nutnost, a jedna z těch potřeb je i sexuální, že není možné bez ní být, že když tak si tělo začne nějakým způsobem radit samo. To je taková jako zajímavost. Co je pravda, tak ten sex za účelem plotění ty lidi prostě nebaví, protože je to věc, kterou musíš načasovat, když za náma chodí pacienti, kde se plánuje to miminko, říkáme tomu hrozná zkratka ČPS, časovaný pohlavní styk, kdy ta žena dostane určité léky na stimulaci vaječníků, pak se jí vyvolá ovulace a ona odchází domů s tím, že by měli mít styk ten a ten den mezi, ona si vybere třeba mezi 8. a 10. večer. Žádná legrace. A vím si, že si chlap, přijdeš ten den domů a najednou tak, příteli, musíme připravit, máš to poslední, obavíme, dneska musíme, a oba to poslední půl hodinu, pojď, jo, rup, rychle. Je to těžký, to je těžká věc. Můj velký kamarád Radim Uzel, ten vždycky říká, že je obrovský rozdíl mezi sexem rekreačním a sexem reprodukčním. Ten sex reprodukční nikdy nikoho nějak výrazně nebaví. Nejlepší je, když ten rekreační směřuje k té reprodukci, že? To je cíleně. Nebo když v tom rekreačním vznikne chtěná reprodukce. No. To je pravda. Teď tady přijde k vám pár na kliniku, a mají problém počít, nebo mají pocit, že mají problém počít, co se s nimi stane? První krok, pohovor? První krok je pohovor, podrobná anamnéza, ta je základem celé medicíny už tisíce let. Ptáme se na to, jaké v rodině vrozené vady, jaký mají životní styl, operace, nemoci, jaké léky užívají, jaké mají zaměstnání, jestli kouří, nekouří. Kouření je velice významný faktor, o tom jsem se nezmínil, ještě neplodnosti. U silných kuřáků hodně často vliv na počet spermií, pohyblivost spermií. To stejné u kuřaček. To jsou ty nejjednodušší věci, které ten člověk může měnit, když plánuje miminko. Nám se to hezky říká, když nekouříme, někomu nekouř, ale pro někoho, kdo kouří 20 denně, je to velký problém. Anamnéza s důrazem tady na ty návykové látky, ale z nich nejhorší jsou cigarety. Vyšetření kompletní toho páru, vyšetření hormonální ženy se zaměřením na ovariální rezervu, v češtině řečené, kolik času tomu vaječníku zbývá na produkci vajíček, kolik času ženě zbývá na miminko, podrobné ultrazvukové vyšetření a u muže hormonální vyšetření a vyšetření zejména spermiogramu, to znamená počet, pohyblivost a kvalita spermií, který produkuje. Napadá mě ještě, má třeba smysl, aby přišla žena, která zatím neplánuje miminko, ale říká si, už je mi 35, přece jenom bych měla nějak osobní představu, aby přišla a aby si nechala zkontrolovat, jak to vypadá právě s jejím potenciálem na početí? Je to nápad výborný, my to děláme každý červen. Červen je měsíc neplodnosti, nebo říká se taky měsíc reprodukčního zdraví na země kouli. Tak během června děláme tady ta vyšetření, i jakoby kampaň nabízíme, přijďte, že nám zkuste svoji ovariální rezervu, vyšetřete si svoje vaječníky. Co se jim stane, jak to vypadá? Je to invazivní, nepříjemné vyšetření, nebo je to, přijde za náma, popovídáme si s ní, vezmeme jí krev na vyšetření antimileriánského hormonu, zkrátku AMH, vyšetření na folikuly stimulační hormon, to jsou testy z krve, a ultrazvukové vyšetření, aby jsme zjistili, kolik folikulů má ta žena na vaječnících. Takže nějak zvlášť nepříjemné proti běžné návštěvě gynekologa. Odběr krve, ultrazvuk. Jo. Teďka vrátím se k tomu příběhu, kterým prochází pár, když přijde ať už na tvoji nebo na jakoukoliv jinou kliniku umělého oplodnění. Proběhne pohovor, vy zpracováváte anamnézu toho páru, máte nějaké výsledky z testů, kterými ten pár prošel jako vstupních testů, a na to konto jste schopni říct, problém neplodnosti je na straně muže nebo ženy, nebo kombinace obou, anebo vypadá to, že by všechno mělo být v pohodě, ale ono asi není. Je to tak, přijde ten pár, má odebrané kompletně testy, udělané ultrazvuky, pokud má muž dobrý spermiogram, tak ještě následuje průchodnost vejcovodu. A pak jsou dvě varianty. Ta první, jak si říkal, že se zjistí někde nějaká příčina, to je ta lepší varianta.
když najdeme příčinu u muže špatný spermiogram, u ženy nějaký hormonální problém, neprůchozí vejcovody, ale pak je určité procento pacientů, kdy naproti sobě sedíme v ambulanci a řekneme jim, vy jste úplně v pořádku, u vás teoreticky nebrání nic tomu, proč byste měli mít miminko. A takových je relativně dost takových pár. Tak relativně dost procentuálně dá se to odhadnout? Není to polovina, ale řádově 10-15% párů se nenajde žádná příčina, proč nemůžou mít spolu miminko. To jsou typy lidí, kteří třeba otěhotní potom, nebo typy pacientů a diagnóz, kteří otěhotní třeba po nějakém našem zásahu a zapomenou na ten problém a to další miminko přijde samo, protože ona velkou roli tam hraje taky psychika. Tak, jak jsme se bavili o tom sexu reprodukčním, pojď, snažíme se, teď to půjde, teď to nepůjde. Ta psychika tam hraje velkou roli a když pak žena zapomene na to, že prostě se snaží o miminko, začnou mít pohlavní styk takový ten opravdu pro zábavu, tak dost často ta žena otěhotní, protože to problém mají vyřešený, mají už první děťátko a to druhé dítě si říkali, že možná někdy přijde sem. Pojďme po cestě neplodnost muže. Má problematický spermiogram nebo vyloženě nemá spermie? Co teď? Když nemá spermie, je to diagnóza mnohem horší. Musí následovat potom genetické vyšetření. Pokud je ta příčina daná geneticky, nějakou chromozomální vadou, tak léčitelná tady ta diagnóza už moc není. U části procent mužů s azoospermií, což je latinský název, protože je muž bez spermií, má v pořádku genetické vyšetření, tak se dají spermie získat operačně. Technika se říká mezateze, microepididymal sperm extraction, nebo testicular sperm aspiration, že ty spermie urolog získá operačně z nadvarleté anebo z varleté. V celkové narkóze vidím, jak se bojácně na něj díváš. Přemýšlím nad bolestivostí. A to, že si pamatuju, tenkrát do toho filmu jsme natočili tuto operaci, kde byl natočený záběr, jak skalpel rozřezává šourek. A já jsem měl od divaček reakce, kde mi to divačky vyčítali, že tam ten záběr byl, kde říkali, chlap mi doma zakázal, abychom se na to dál dívali a vypnul to. My chlapi jsme velmi jako choulostiví a hákliví. Pro muže je to největší bolest. Vzpomínáš si určitě na naše dětství, když se dostal kopačákem ráno na dobře mířené místo, nebo kopnutí kopačkou, nebo jaký při sportování. To je největší bolest. Že? Ale tohle je v narkoze a ten muž bolest necítí. Takže samotný zákrok muž nevnímá, necítí. Po operaci se vzbudí, má samozřejmě bolesti v té operační ráně, ale bolestivost po té operaci není nějaká výrazná. Dostane analgetika během nějakých 2-3 dnů, je už téměř bez bolesti, za týden se vytáhnou stehy, kterých je tam pár a muž normálně funguje. Tedy zvarlete se kompletně odebere nějaká nedovyvinutá spermie? Zvarna řízne se šourek, varle, které je umístěné v takovém speciálním obalu, se vysune mimo šourek. Na něm je taková bílá kožovitá blána, tunika albuginea, která se nařízne skalpelem a pak se berou drobné vzorky testikulární tkáně varlete, drobné biopsie. Dělá se ten zákrok přímo u nás na operačním sále a přes embryologické okýnko se transportuje rovnou během operace do embryologické laboratoře, kde embryoložky hledají pod velkým zvětšením mikroskopicky přítomnost spermií tady v těch drobných vzorcích varlete. Pokud vzorky nenajdeme, tak se přechází na jiné místo varlete. Pokud je najdeme na tom jednom varletí, může se přejít i na druhé varle. Pokud se najdou, tak operace je přerušena v případě, kdy řeknou embryologové, máme spermie, které použijeme jak na dnešní výkon, tak můžeme nějaké zamrazit do rezervy. Pokud se nenajdou ani po několikáté biopsii, tak se operace ukončí a ten muž je odsouzený k použití spermie dárce. Tímto je vlastně pojmenované řešení nebo cesta v případě neplodnosti muže. Jestliže neplodná žena, ještě jsme se nedostali k tomu, když je tam porucha počtu pohyblivosti spermy. On nemá buď anebo. On má vůbec nic, anebo, což je větší část mužů, kdy má míň spermy, anebo míň pohyblivé spermy, anebo horší kvality, špatnou morfologii. A tam je nejjednodušší varianta, ale to musí být opravdu mírná porucha spermiogramu. V případě, že má žena průchozí vejcovody, můžeme začít provádět inseminace. To je zavedení mužových spermií do dutiny děložní ženy v přípravě tak, aby žena ovulovala v té době. Ale v případě, že ta porucha je těžší toho spermiogramu, tak jsme nuceni ten pár zařadit do cyklu umělého oplodnění, kde ženě odsajeme vajíčka a tu spermii muži vpíchneme do vajíčka mechanicky pod obrovským zvětšením na přístroji, kterému se říká mikromanipulátor, kde vezmeme jednu jedinou spermii do mikropipety a píchneme ji přímo do vajíčka
pak už se vajíčka dál vyvíjí. Tohle to jsou vlastně okamžiky, kdy lékař nebo embryolog vstupuje do přírodního výběru. Ať už při té operaci, kdy se tady vybírají kousíčky varlete, anebo obzvlášť ve chvíli, kdy už pak ten embryolog vezme jednu spermii, kterou vpraví do toho vajíčka, tak v tu chvíli je v osudové pozici, protože on na místo přírody vybere tu konkrétní spermii. Takový zajímavý okamžik. To je zvláštní. Kdyby nás slyšel Charles Darwin, tak řekne, že jsme se zbláznili, protože my tím vlastně eliminujeme veškerou evoluci, tam nahrazujeme evoluci v embryologické laboratoři, ale tím, že asistovaná reprodukce je tady od roku 78, kdy bylo první miminko Louisa Brownova, tak se nedá hovořit o tom, že bychom zasáhli do evoluce, protože tady těch 20 let je v naší evoluci na země kouli nic. A teď tady můžeme jít k ženám. Tam už ten diagram těch možností problémů i řešení bude asi složitější. Tam toho bude maličko víc. Tam může být celá škála diagnóz od těch jednoduchých, kdy je třeba porucha ovulace, kdy stačí té ženě upravit ovulaci jednoduše, po složitější, kdy se může jednat o nějaké složitější hormonální problémy, až po tu nejhorší, a to je opravdu selhání činnosti vaječníku, kdy už žena neprodukuje žádné vajíčko. Mm-hmm. Můžou tam být genetické vlivy, kdy je tam nějaká na straně ženy, ale i může nějaká genetická příčina, která se dneska už dá taky řešit genetickým testováním embryí ještě předtím, než je zavedu do rutiny děložní. A největší nepřítel u ženy je, jak už jsme o tom bavili, opakovaně věk, protože čím je žena starší, tím je větší pravděpodobnost, že ten problém bude na její straně. A ten, není to nemoc, je to prostě fyziologické stáří vaječníku. Posunu se do fáze, kdy máte odebrané vajíčko, které je v pořádku, spermy, která je v pořádku, podalo se vám je spojit a začal život. To vajíčko se začalo rýhovat, začalo se dělit na buňky, vzniká embryo. První krok je, že vy těch embryí vytváříte několik. Když už probíhá operace, tak abyste eliminovali možný počet problémů, které by mohly vystát, tak vytvoříte několik těch embryí, je to pravda? Oplodníme všechna vajíčka, která od ženy máme k dispozici. A kolik v tom jednom tady cyklu. V tu chvíli je třeba? Ideálně 10-15 vajíček je náš ideální zisk při tom jednom cyklu umělého oplodnění. Všechna vajíčka oplodníme, čekáme ať už přirozeně, což je v dnešní době minimum případů, kdy vezmeme pouze spermie a vložíme je v takzvané zkumavce, proto děťátko ze zkumavky, a necháme přirozeně oplodnit. V dnešní době 95-99% oplodníme pomocí té techniky mikromanipulace. Jednak z toho důvodu, že jsou muži s horším spermiogramem, ale i z toho důvodu, že fertilizace oplodnění těch vajíček je mnohem vyšší, že oplodníme víc vajíček, že pravděpodobnější, že to vyjde, ta technika oplodnění. Druhý den zjistíme počet oplozených embryí podle počtu prvojader. Druhý den má vajíčko, respektive embryo, už jenom jednu buňku, ve které je jedno jádro z vajíčka a jedno jádro ze spermie. A tady ta embryka se kultivují v ideálním případě 5 dní. Před pár lety to byla jenom 3denní kultivace, dneska už 5denní kultivace. Vzpomínám si ještě na ty krásné záběry, které jsem tenkrát stříhal v tom dokumentu, že jsme postupně dávali pod mikroskop embryka různě stará a ty pak z toho stříhal takový časozběrnou smyčku. No, no. Dneska už bychom nemuseli nic stříhat, dneska jsou timelapse systémy, kdy nad každým embrykem je jedna kamera a my máme časozběrnou smyčku třeba těch prvních 5 dnů vývoje. My jenom stavíme 5-10 minut toho jednotlivého obrázku a potom vidíme krásný vývoj těch embryí. Víme, že se ideálně má třeba rozdělit na 2 buňky po určitém počtu hodin, na 4 po určitém počtu, na 8, na morulu, na blastocystu. Jsou dokonce softwary, kterými proženeš tady tyhle ty obrázky a ten software ti řekne, tyhle ty embryka si já jako software myslím, že jsou dobrá, že by se měla transferovat, o těchhle těch si myslím, že nejsou v pořádku, že je tam nějaká patologie, tyhle ty bych navrhoval zamrazit, tyhle ty navrhuji zatransferovat, tyhle ty jsou určená k likvidaci, protože jsou prostě s patologickým vývojem. Pořád tam hraje poslední slovo embryolog, který si ten časozběr prohlédne, rozhodne o tom, jestli opravdu software mluví tak, jak má mluvit, a rozhodne o tom, které embryka se zavedou. Kolik embryí se zavádí? Byly případy právě 3 embrya, pak se rodilo hodně trojčat. Jak to je dnes? V těch začátcích IVF jsme zaváděli klidně 3 embrya. To byl prostě standard dělat 3 embryka, zavést 8, 10, 12% všech těhotných končilo s dvojčaty. Jakmile někdo měl dvojčata, bylo jasné, že byl na umělém oplození. My jsme už před, tuším, že nějakými 10 lety, možná i delší dobou, doporučili zavádět maximálně 2 embrya.
v dnešní době ale zlatým standardem zavádět jedno embryo. Už jen do 35 let zavádíme vždycky jenom jedno embryo. Zdravotní pojišťovny taky motivují ženy k zavádění jednoho embrya, protože pro ně vícečetné těhotenství, jak pro pojišťovny, tak pro porodníky je problém. Dvojčátka, každá žena je šťastná, já mám dvojčata, perfektní, žádná není vyloženě nešťastná, ale neuvědomuje si komplikace, které mohou být. Vícečetné těhotenství sebou přináší riziko předčasného porodu, děti mohou být nedonošené, nezralé, mohou mít nějakou vadu vrozenou, spojenou s tím nedonošenstvím, s tím, že se narodí předčasně. Tak v dnešní době zlatým standardem je pětidenní embryo, které je v pořádku, a po tom pětidenním embryu čekáme na výsledek. Zdravá maminka se zdravým jedním miminkem je cílem naší léčby. Mm-hmm. Takže teďka paralelně sleduji příběhy těch embryí. Část embryí jde zamrazit, jedno embryo se transferuje do dělohy budoucí matky. V ideálním případě embryo zahnízdí a začne se vyvíjet miminko. A vy sledujete těhotenství a všichni přes první slzy štěstí se těší na porod, který bude vyvrcholením v ideálním případě bezproblémového těhotenství. Je tam ještě nějaký speciální mezikrok? Žena absolvuje vyšetření v těhotenství podle běžných doporučení na screening vrozených vád vývojových. Není bráno v dnešní době těhotenství po IVF jako nějaká velká patologie. Když jsem já začínal v Brně na obilním trhu kolem toho roku 95-6, tak žena po IVF byla rarita a ležela třeba 9 měsíců do porodu. Jsme se na ní chodili každý den dívat na vizitách. Jenom prostě jsme se dívali, jak přibírá krásně na váze. A byl to objekt našeho velkého zájmu. V dnešní době je to naprosto normální. Žena, těhotenství není bráno jako nemoc, těhotenství po IVF už vůbec ne. Žena jde do péče svého vlastního gynekologa, absolvuje péči, v ideálním případě porodí zdravé miminko a máme dokončený ten cyklus, který jsi ukazoval. A teď tady máme zamražená embrya a maminka ve šťastné harmonické rodině s jedním dítětem přijde za 3-4 roky a řekne, my jsme si s manželem řekli, že bychom chtěli druhé miminko a stejně nám to spolu pořád nejde, tak co kdybychom použili některé z těch embryí, které je u vás, pane doktore? A vy řeknete ano, předpokládám. Jsou dvě cesty, buď to ta žena neotěhotní v tom prvním cyklu a můžeme za měsíc, za dva použít zamražená embryka, jedno rozmrazit a zavést ženě do dělohy. A druhá varianta je, žena porodí, snaží se třeba další rok o miminko po porodu, nedaří se a přijde na cryoembryo transfer zamražených embryí. A jsou to embryka, která vznikly ve stejný den jako brácha nebo ségra. Přesně k tomu mířím vlastně. Jaké pak je stáří tady těchto embryí, protože tady se narodí miminko, já si vymyslím 1. dubna 2020. 2022 přijde maminka, rozmrazí se tady ta embrya a to dítě se narodí ještě o těch 9 měsíců později. V roce 2023. Přesně tak. Ale bylo počato v roce 2020. Je to tak? Je to tak, no. Že biologicky jsou stejně staří, ale to narození je prostě o ty 3 roky později. Roky je tam rozdíl. To je strašně zvláštní věc. Jako datum narození a stáří se bere datum prokázání té gravidity, datum posledních menzes té ženy. Ta embryka jsou zhruba 5 dnů stará. Ono ještě neznamená, že ze všech embryí je živý jedinec. To je problém, o kterém by mohlo být tisíce světových kongresů, kdy vzniká život. Kdy už se dá hovořit o tom, že se to jedná o živého jedince. Ano, jasně. Ano, je život 5-denní embryo. A nebo jestli je život miminko. V druhém extrému narozené zdravé dítě, že? Zdravé. To jsou dva extrémy. Aha. To znamená, že první extrém začíná spojením spermie a vajíčka, vznikne život, a druhý extrém porodem. A všechno mezi tím je pravda a může to tak být. Záleží na tom, jak si to kdo vyloží. Určitě najdeme spoustu důkazů, důvodů a vysvětlení, proč to takhle je. Poddá, jsou některé církve hodně konzervativně to vysvětlující, které tvrdí, že okamžitě po spojení spermie a vajíčka vznikne život. Částečně mají pravdu. Jsou ty druhé extrémy, které čekají až na porod děťátka. Ta pravda je někde mezi, úplně ideální nebo ideální. Většinou kompromis se stane v případě prokázání srdeční akce toho plůdku, což bývá někdy kolem nějakého 4., 5. týdne těhotenství. Co je pravda, co je argument pro to, být takový zdrženlivý k tomu prokazování života u embrya, že příroda je všude velice, velice nadproduktivní, co se týče produkce gamet. Když se podíváme na někteří, za to nemají rádi, když řeknou, že jsme stejně jako ostatní zvířata, ale prostě ten systém je podobný. My nejsme zvířata, jsme lidé, ale reprodukce je jak u nižších živočichů, tak u vyšších vždycky spojená s produkcí gamet, většinou pohlavních
mužských a ženských, které se spojují. Když se podíváme, kolik produkují vajíčka v moři ryby, kolik se produkuje spermií, to jsou miliardy, když se podíváš u potápění na žraloka, který produkuje spermie, to jsou miliony, ne všechny se dostanou na to správné místo. Žralok je jeden z mála živočichů v moři, kteří opravdu kopulují, kteří se rozmnožují podobně jako my, ale jsou typy živočichů, kde se prostě vypustí spermie, vypustí se vajíčka a oni nějak splynou, ale ne ze všech těch splynutých vzniká život. Jenom u člověka zhruba kolem nějakých 25% normálně vzniklých embryí se uhnízdí a 75% embryí, které byly vytvořeny, běží vejcovodem, tak odejdou menstruační krví a žena vůbec neví, že byla těhotná. Prostě měla v sobě embryo, které se neuhnízdilo v děloze a odkrvácelo. Myslím si, že takový opravdu kompromis je hovořit o tom životě, až když to oplozené embryko dojde v kontakt s děložní sliznicí a začne být vyživované tou mateřskou krví. Pak už 100% hovoříme o životě, tam už není jako žádná debata, ale těch prvních pár dní předtím je velice diskutabilních a opravdu co církev, co filozofie, to jiný názor. Já si pamatuju profesora Evangelistu Jiráska z Ústavu pro péči o matku a dítě v Praze v Podolí, se kterým jsem tehdy spolupracoval, díky jeho unikátním fotografiím a materiálům, které za celý život nashromáždil. A on mi řekl větu, která mi rezonuje celý život v hlavě. On říkal, život je jeden, stejně živý zélí, králík nebo člověk. Tehdy mě to znělo strašně hrubě, strašně tvrdě, ale jako takový jako příspěvek, ať vám to, když tak kdo chcete a přemýšlíte o tom, ať vám to v hlavě rezonuje, jako příspěvek do té etické, filozofické debaty, to si myslím je taky docela silná věc. Ale o etice se dneska bavit nechci, chtěl bych, abychom dnes zůstali u té jakoby technické stránky věci a chtěl bych skončit, jestli dáš dohromady ta čísla, jaká je úspěšnost běžně v medicíně v současné době, když přijde neplodný pár, procentuálně kolik jich zůstane bez dítěte, kolik z nich odchází po léčbě s potomkem? Většinou se hovoří o tom, ještě je potřeba to rozdělit na stáří té ženy. U ženy do 35 let mají pravděpodobnost u prvního cyklu umělého oplodnění kolem 50%, že otěhotní po zavedení jednoho jediného embryka. Když je to žena, která už se blíží 40, tak ta úspěšnost je mnohem menší, 25%. Žena po 40. roku jsou to řádově jednotky procent, že otěhotní ze svých vlastních vajíček po čerstvém transferu. Když přijde žena včas, což znamená do těch 35 roků, a s přáním mít miminko, tak jsme schopni tvrdit, že 95, 6, 7% těch párů otěhotní, nemusí to být na poprvé, může to trvat, třeba trvat nějakou dobu, půl roku, rok, dva roky, ale jsme schopni téměř velké většině pomoci. Kolem 40. roku nastává velký zlom, kdy hodně žen absolvuje IV výkony bez úspěchu, ale pro ně řešení využití vajíčka od anonymní dárkyně, protože tam jsme schopni ten věk ženy nahradit tím, že použijeme vajíčko od mladé, zdravé, geneticky v pořádku vyšetřené dárkyně. A jaká je statistika u populace běžné, to znamená, kolik procent párů je neplodných? To číslo se liší, záleží, který člověk o tom mluví, co všechno považuje za neplodnost. Jestli je to jenom to, že spolu, což je dané dneska už víceméně jasně, pokud se pár snaží díl jak rok o miminko, tak by měla navštívit lékaře po roce snahy o koncepci. Čím je žena starší, tak je to menší. Když je to žena na 35 let, tak už po půl roce neúspěšné koncepce by měla přijít za lékařem. A co se týče počtu, tak v dnešní době hovoříme zhruba o 25% všech párů, kteří neotěhotní bez pomoci lékaře. Nemusí mít všichni IVF, někdy stačí opravdu nějaký jednoduchý zásah, ale kolem čtvrtiny nemusí otěhotnět bez pomoci lékaře, což je hodně velké číslo. A co se týče počtu výkonů v populaci, tak asistované reprodukce se provádí třeba v České republice, je to kolem 40 tisíc výkonů ročně. Ne všechno jsou české pacientky, protože jsme zemí relativně hodně úspěšnou, jednou z nejúspěšnějších na země kouli, co se týče techniku umělého oplodnění, máme spoustu pacientů z celé země koule, ze zahraničí, ale ta frekvence v Česku je zhruba kolem 40 tisíc a co se týče narozených dětí, tak zhruba 2,5% dětí, které se narodí třeba v Česku, tak jsou počaty uměle, mají za sebou cyklus asistované reprodukce. Já jenom se pozastavím u toho, opravdu sem do Zlína na tvoji kliniku za tebou jezdí lidé z celého světa, páry z celého světa? Kdybychom tady měli globus, takhle ho roztočili
a opakovaně píchli, tak se nestane snad kromě severního a jižního pólu, kde Kresy už byl, tak od tam jsme pacienty ještě neměli, ale máme pacienty z celé Evropy, z Austrálie, ze Spojených států, máme krásné děťátka na Havaji, máme raritu, pacientku z Indie. Není země, na kterou si ukážeš, aby jsme mohli říct, že tady ještě nebyl. Davide, díky moc za tuto debatu, kterou jsme mohli vést, pro mě opravdu o fascinujícím tématu. Já jsem si sumíroval, co bych chtěl na konci říct. Za sebe osobně, jak jsem tady nadhazoval tu etickou úvahu a etickou debatu, já jsem to musel řešit samozřejmě, když jsem točil tehdy ten seriál, tak já jsem se dobral k tomu, že vlastně každé chtěné dítě, které přijde na svět, je prostě na tom světě potřebné. To je jen můj osobní pohled na věc, nikomu ho nenutím. A že jeden z krásných rozměrů tvé práce je, že pomáháš na svět chtěným dětem a šťastným rodičům. To je jedna krásná věc. Druhá věc, chtěl jsem tě poprosit, kdyby pod naším videem začala diskuze, a mám radost, že už to docela funguje, kdyby tam byly třeba odborné otázky, na které se dá takhle veřejně odpovědět, našel bys čas, abys mohl odpovědět těm otázkám pod videem v horizontu týdne, 14 dnů třeba od zveřejnění toho videa? Bych byl rád, když už to video spolu točíme, tak aby žilo. Skvělé, skvělé. A video, na které se nikdo nedívá, je No a ta diskuze, já si cením toho, že docela funguje. I třeba lidi, když nesouhlasí, takže tam, že se tam nenadává v drtivé většině případů, ne úplně vždycky, ale v drtivé většině případů, a že to opravdu je debata, která někam směřuje, která někam vede. A ta třetí věc, to se obrátím na vás, kteří jste sledovali toto video, kdybyste měli nějaké téma, které vás vyloženě zajímá, které vás znepokojuje, nebo o kterém byste chtěli něco vědět, tak to taky do té diskuse dolů napište a je možné, že bychom se pak potkali a že bychom ještě nad některými těmi otázkami, které by se tam opakovaly, mohli natočit ještě další povídání, jestli budeš pro. Já budu moc rád, moc děkuji, že jste sem přijeli, je to vždycky velice příjemné setkání, protože jsme se začali potkávat ještě jako studenti našich českých univerzit. Je to tak. A jsem rád, že už v té době jsme poznali, že ty osudy jsou si blízké, protože když se potkáváme už skoro 30 let, tak to asi to není náhoda. O tom, že to není náhoda. Davide, díky moc, buď zdrav. Taky děkuju.